Jsem vás pevno, co natáčím. Natáčím to mobilem, nevím, jestli vůbec co vidíte. A my asi půjdeme do areny. Nebo ne? Takže. Tady podle mě se zvýšila. Já teď dám pauzu. Je tady 14 hráčů. A prostě tady jde o takový magický klíč, kde prostě tady můžeš otvírat různé věci. Prostě tady nejde otvírat úplně všechno. Což se mi na tom líbí, až na to, že nikdo nemá ponětí, kde klíč je. Já už jsem ho skoro dostal. Ale nikdo, hele, Vitula, to je můj kámoš. Sice se neznáme jako reálně, ale kámošíme spolu na tomhle Minecraftu. Ale tak co jinak, my se asi pustíme do hranice. Já vůbec nevím, kodma, já jsem zmatený. Jo, nepůjdem tam. Tak to je výborně, já jsem spát. A já se asi portnu zpátky. Já to zase pustím. Hned. Tak, já jsem zpátky. Já to teď asi ale teď to budu hodně stopovat, protože to natáčím, jak jsem říkal, mobilem. Protože ono je hodně těžký zároveň držet mobil. Ahoj, Hugo. Tak my půjdeme doma. Tak, tady vidíte hlavy. Tak, tam vidíte hlavy, pardon, já prostě natáčím bez ráno. Už natáčíme 2 minuty. Tohle já nevím, počkejte. Pardon, já jsem zneorientovaný, já to stopnu. Já teď jako prostě těma prostama ráno fakt moc dobře neovládám, takže tak. Já jsem tady něco našel. Doufám, že to jde vykopat. Nejde. Takže tady jsou různý pravidla. Já to asi ukončím 10 minut. Už natáčím 3 minuty. Nebo za 6 minut. No tak, no teď za 6 minut. Což je 10 minut. Tam se vydáme. Já to stopnu, až budu na druhém pozoru, protože já nedokážu plavat, když držím ten telefon. Tak jo, jdem na to. Jsem u tohohle ostrova. Toto jsem ještě nenalez. Je to hodně pozoruhodné, hodně moc. A nevím, jak tam vlízt. Já to teď nechci poničit a stejně to asi nejde. Doufám, že držím zpátky, no, když tak se spawnu. Viděli, vyskoču na to, pardon.
Promiňte, já teď vyskáču nahoru, já neumím. Tak, já jsem něco nalez, ale prostě pardon, že to tak stopuju, protože já neumím skákat, když něco držím. Hele, to vypadá krásně, myslím na to kouknout. To mě to dá. Promiňte, čau. Tak čau. Tak čau. Koukejte hleďte na tuto krásnou tvorbu. Tak jo. Mám pryč. Já se spavnu. Pardon, já se vážně moc omlouvám za to, že prostě to tolik stopuju. Tak já jsem zpátky. Pěkný inventář. Tady vidíte. Ale mám rychlost. Super. To vypadá jak, že to je pěkný. Jsem tady potom hledě podívat. 6 minut, zbývá 4 minuty do konce. Doufám, že něco zacně objevíme. A doufám, že se mi nevybije baterka, protože já ji mám fakt malou. 7 minut. Tak já to asi ukončím v 9, jo. A nebo teď. Takže čau.